samozřejmě dáme takový ten náš tradiční set, který s triem zahráváme. Ta druhá písnička, to je věc, kterou jsem původně naspíval jako duet. S Lenkou Dusilovou. Lence Dusilové tenkrát zakázal jí manažer, aby se prezentovala tímto málo intelektuálním způsobem, takže nakonec ten její part přespívala Blanka Šrubová. My tady samozřejmě žádnou zpěvačku nemáme, takže já si přicvakavat koule nebudu, nejsem magor, tak to zkusím pospívat nějak po svém. Ten text je o tom, že když jsme byli mladí, byli jsme ortodoxní, protože jsme vždycky věděli všechno nejlíp. To je pravda, to je vyzkoušený po mnoho generací. Když já jsem se snažil poučovat své děti o něčem, tak jsem byl samozřejmě za debila, protože řekli, tati, seš blbej, to samozřejmě víme. Ta věc se jmenuje Dávno. Ne, já nemám rád, když to prosím, tak to nějak něco, říkám jsem, 400 až 800 Hz udělat takovejhle výřez. Jinak to nahoukává. Tak a jestli smíme, tak my zahrajeme písničku, která je možná z těch... Dobrý. Bu! No ne, protože ono tady dělá tak... Jo, tam nebyl. Ne, že by říkal, už tam ten zvuk šel, a říkám, on tam nebyl. Ne, točím, já tady nebudu dělat blbé vtípky, ale opravdu říznout na tom equalizeru některé frekvence, ono to vždycky pomůže, aby jsme nebyli zaprvé my nasraní na pódiu a vy dole, že vám to tam taky nahoukává. Tahle písnička, ta je... Tyhle, který tomu být rok? Tak 72, kdy jako malé smrádě jsem si doma brinkal v obýváku, netuše, že vůbec někdy budu zpívat, nebo že budu hrát na kytaru někde před lidma. Netuše, že ta písnička někdy
zazní po tolika letech a že ji někdy natočíme na desku nebo že zahraju někde v rádiu. Je to vzpomínka na to, jak jsem v Praze na Žižkově, v době, kdy se tam boural starý Žižkov, kdy jsme se vždycky rvali Žižkováci s Karviňákama, to jsou ty dvě pražské čtvrtě přes Žižkovský tunel. A mělo to prostě svoji romantiku. Byl to masakr, my jsme se tam s holkama psali prostě vždycky vzkazy, protože tenkrát nebyly mobilní telefony a třeba vzpomínám si, že na mobilní telefon, díky tomu, že maminka dala 5000 úplatek, tak jsme na něj čekali jenom 2 roky, nikoli 10 let, aby se měli domů pevnou linku. Takže když jsme si třeba my chtěli domluvit s holkama rande, tak nejspolejší bylo přijít k jednomu takový blbý zdi, k takovému baráku a napsat tam zítra v tolik a v tolik. Já tam přišel druhý den a tam bylo, je to v píči, nepustili mě, takže jsem věděl, která by je. Ta věc se jmenuje Barák na odstřel. Stonky svatlé květin, jen v okna zaprášený, včera teď už prošlý zprávy, 2 srdce nakreslený, písmena, co měl dávno smazat déšť. Tenhle barák je na odstřel, je dopis promlčený lásky. Tenhle barák je na odstřel, kam večer chodilo se na zem psát. Tenhle barák je na odstřel, co odpovídat měl nám na otázky. Tenhle barák je na odstřel, už nebudeš se o stínu ptát. Davču miluzí, těší se, až ta barabinka na zamizí. Někdo se diví, že to mohlo takhle dlouho stát. Vzpomínky máme a ty procházíš svou malou krizí. Času se nedostává, na pohled zbývá už jen vteřin pár. Tenhle barák je na odstřel, je dopis promlčený lásky. Tenhle barák je na odstřel, kam večer chodilo se na zem psát. Tenhle barák je na odstřel, co odpovídat měl nám na otázky. Tenhle barák je na odstřel, už nebude se ho stínu dát. Šerun vodů trpěli smysly právy. Z palačí dolů vyslali stonky svatlé květin, jen v okna zaprášený, včera mi teď už prošlý slávy. 2 srdce nakreslený, písmena, co měl dávno smazat déšť. Tenhle barák je na odstřel, je dopis promlčený lásky. Tenhle barák je na odstřel, tam večer chodilo se na zem psát. Tenhle barák je na odstřel, co odpovídat měl nám na otázky. Tenhle barák je na odstřel, už nebude se o stínu brát. Tenhle barák je na
katovou sekerou. Máje jsou plné hospod a šenkýřů, kde pančí kočí se ho čas operou. Na divkách se sází postavy dávných rodinů. Čas do nich prachem hází, nechce je tvořit zpět za sílu. Když už přeje, ať uvidíš jen začocení, pásou jenom přírodní. Řev kvázdání, někdo na stole spí, nádhernej výhledování. Rozkočí náhradí to, co nejednou, les pohárů plnej ledovinou. Šenkýřka s úsměvem hosty vítá, korbely nedopočítá. Děkuji moc. Víte, já se přiznám, my tady dneska u Košile, nebo respektive já určitě, ale mám takový pocit, celá parta, jsme tady poprvé. Nejsi, Aleši, nejsi. Tady u Košile jsme hráli někdy. Byl jsi dole. Ne, nehrál, ale byl jsi dole. Ale já jsem byl na tolika místech, že... Ne, já jsem si tady dneska vzpomněl na strašnou záležitost. My jsme hráli tady v Kulturáku svého času v rámci turné s Pavlou Kapitánovou a spali jsme tady. Jo? Nevím, jak se to jmenuje, Beránek? Nebo? Jo. Tak rozvoj, nevím. Tak tam jsme spali a já chudinka, samozřejmě zmožený blbec, tak jsem si tam dala pár banáků, šel jsem spát, ale chlapci z Denda to pamatuje, tam udělali velmi veselý mejdan, takže náš basista tam vždycky dopil skleničku a švihnul jí vozeď a tak dále, hrál si na chytrýho. Kytarista Miminko tenkrát, který s náma hrál, tak ten přišel na Dámský záchod, protože zjistil, že na Pánském záchodě je zavříno, tak byl nasraný, říkal just, a já půjdu na Dámský, tak šel na Dámský a hrozně ho rozlítilo, že na Dámském záchodě nejsou mušle. Tak říkal, já tady nebudu přece chodit na normální mísu a tak dále, tak se tam stoupnul, zvedl jednu nohu do vejšky a chcel do umyvadla. A díky tomu, že jak si už byl v dobrém rozmaru, tak 2 ty umyvadla urval a rozmlátil je vozem. Takže já chudinka nic netušíce, druhý den jsem přišel na snídaní a oni mi řekli, pane Brichta, budete moct odjet, až zaplatíte 6,5 tisíce škodu. Já říkám, cože? Takže my jsme odjížděli, přijížděli jsme do Budějic a já jsem musel vyprázdnit všechny kapsy, půjčit si od zvukaře a tak dále, abych zaplatil 6,5 tisíce škodu, o které jsem nic netušil, protože nejmenovaní pánové, vidíte, tak prostě tady si trošičku udělali radost.